tam mám. Můžu? Můžu si vzít sluchátka? Ještě ne. Kamaráde, ty potřebuješ jít. Ticho! Počkej, co jsi dělal? No. Ticho. Je to slyšet? Akce. Jsem pryč. To je naše nejšikovnější herečka. Ale... Tvoja! Tak, můžu si to teda zkusit, možná i s... Ježiš, ty máš krásný ovocí. Ne, je to Žeš trošku, ale asi mám najít, pak už je třeba blesná vlastná. Platka ještě ne, to je zkouška. Platka ještě ne, ještě je zkouška. Ne, to je to tam. Tak to musí začít tím, že je na Lukáše a Lukáš je tím, že jsem před tím. Ty se ale jsem měl před tím. Měl tak jako... Tak. Tak, a Niky, a ten záběr, a musí na tom záběru vidět ta šunka. Znamená, jakoby on je kvůli k tobě, tak pojď Lukáši pomalu k nám. Tak, takhle se budeš soustředit, ne, mě naplněný detaily, ještě máš málo chmy. Tak, se budeš soustředit na tu šunku a on takhle projde a ty už potom zůstaneš takhle na tom stole. Jo. Jo? Tak, zkusme to ještě jednou. Otevřám. A zkusme to i s tím štrou. Tak, štrouzlo a teďka. Děti se nesmí hejbat. Nehejbat. Ale to nehejbat. Ale Frýda se určitě pohne. To nevadí, ale že Frýda se nesmí hejbat. Ani s nás to nikdo. Tak, akce. Pro boha! To ne. Mamka není, ona neexistuje. Nedívej se, ona jsou mězi. Mamičko! Tak a běžte pryč. Tak a utíkáte pryč. Já jsem totiž koukal na druhou stranu. Co je? No, super. Slyšel jsi, když jsem to říkal, že jo? Jo. Emi, máš po druhé? Už skoro. Štronzo? Ne! Nikolas, ty nemáš vypínat kameru. A Filipka se hejbala. No, teď mi zase vypínat. To se tě úplně lehko. Ještě jedno. Znávané lovky.
jiným vodem šťanu. Máš snad místo mozku. Tyke. Protože... Vy dvě brambory. Jo, a ještě jedna technická. Já jsem si říkal, jsme si tak říkali, že jsem že bas sranda, protože jak tady mluvíš, tak jsem si říkal, že by bylo dobře, kdyby tě daboval Luboš. A že bychom, aby to bylo dost komediální, že bychom se přišáděla už. Vy dvě brambory. Jdem na to. Nejdem na to. Čeká.